Brňané, vážení Jihomoravané, hezké odpoledne. Já věřím, že my, co tu jsme, to máme jasno, ale zkusme to říct tak, jak mluvil o tom Václav Mencl i pár našim lidem z okolí. Pojďme do toho naplno, využijeme toho jednoho dne, ať prostě Paroubka nemáme na Hradu, ať naše důchody nejsou devalvovány, naše úspory a není tu státní bankrot jako v Řecku. Čili využijeme to jednoho dne, aby ten český stát jsme neprohospodařili takovým způsobem, jak nám to slibuje sociální demokracie. Brno venkov i Brno, já si myslím, že mají v tom jasno a volí ODS. Děkuji David Šajchovi, lídrovi okresu Brno venkov, kandidátkou Brna, paní Dana Filipi. Dobré odpoledne, milé dámy, vážení pánové. Volby, které nás zítra a pozítří čekají, budou určitě nejdůležitější v novodobé historii naší země, protože ovlivní osud naší země na dlouhou dobu. Všichni si určitě přejeme zabránit státnímu bankrotu. A já si myslím, že právě tyto volby jsou k tomu ideální příležitosti. Přeji vám šťastnou ruku a přijďte k volbám.